Ahoj, a dneska to je po dlouhé době Wendy Týre. Takže jsem úplně nadšená, že mám 10 odběratelů a 1000 zahlédnutí na 2000 zahlédnutí na jednom videu. A jenom bych vám chtěla říct, že budou DIY a ukázat jednu věc, tu věc, one věc. A je to sojuna vak. Je to úplně dobrý sojuna vak, který je tak a je tam spíš Luna a Karol, tam Luna i Karol. Takže tak. Prostě tady je takhle Luna a tady Karol. Nemyslím, že Luna je to pozadí, že Luna se jmenuje pozadí, ne. Karol hraje Lunu. No, ale správně tohleto je Karol a to je Luna. Správně ty nákresy jsou Luniny a ona je Karol. Prostě ona není Luna, ona je Karol. Takže tak a ten mega věc je tam taková hodně krásná ta. Takže tak a na tom byl ještě tady ten sáček. Tak a to je všechno a čau.